Ahoj, pět jsem vás doktor se dalším dílem ze Rychitý Skylines. Dlouho jsme ve městě Tady se normálně na houpačce houpe panda. Dlouho jsme tady nebyli ve městě. Dlouho předlouho, spousta jiných her, spousta jiných sérií, no a teďka nedávno jsem nad tím začal přemýšlet, říkal jsem si, tyjo, dlouho jsem vynatočil Cities, mohl bych se nějaký díl přidat, pač tohle není žádná taková jako série, která by nutně musela mít nějaký pevný rozvrh, respektive i nějaký konec. A může jet relativně do nekonečna. Prostě taková dlouhodobá kecací série, která nekončí a furt jede, dokud je zájem, dokud je chuť. A ta chuť je teď. Akorát si zase budu se to vzpomenout trochu, jak se to hraje. takže jo, my tady postavíme asi tohlensto. Já tady potřebuji postavit takový zase sjezd nájezd. A já postavím asi dvojtej, protože do budoucna tady by to bylo dobrý, aby tady něco bylo. To by tady bylo fajn a já potřebuji totiž ulevit tady trošku téhle dopravy, která tady jako docela houstne. Upřímně s dopravou se mi moc nechce moc tady jako dělat. Já to hraju tak jenom, abych si tady něco hezkýho postavil. A jestli tady bude zácpa, to mi asi ve výsledku jedno. A přemýšlím, co tam dát za nějaké tyhle ty sjezdy, nájezdy. Ale já upřímně nic lepšího než ten základní nemám stažený. Tenhle je fajn, ale jakoby na jednu stranu. To ne. To je spíš takhle jako někam do města, jo, jakože to taky musím tomu najít nějaký místo těmhle s těm věcem, bych to chtěl dělat víc rozmanitý. Já jedu furt to stejný dokola, vždycky se dá dělat síla zvyku. Nedarmo se říká, že zvyk je železná košile. No nic, postavíme tohle takhle. Stavíme to zde, to zapauzuju, tady začneme takhle bourat. Auta to nějak zvládnou. Takhle to tady dáme, ano. Jako tady jsem přemýšlel, že bych udělal kruháč, že jo, tady by samozřejmě velmi, velmi pomohl kruháč, ale to by byl všude kruháč samý. Zase. Já nevím. Tady dáme dálnici. Tady je co? Tady je tohle, že jo? Je to tady tohle? Myslím, že ne. Není rozhodně ono. Je tahle. Ideální. Perfektní. Víceméně. Trošku. Tak. No, nádhera. Dobrá, a tady teda, tady bych to napojil tady touhle s tou, tímhle s tím, takhle sem nějak. S tím, že teda tady rozhodně ten kruháč jako uděláme. Malej, ale spíš velkej. A spíš ho dáme ho takhle, tohle zbouráme. A upgradeujeme ho. Na jedno směrky, co tady je? No, už je to upgradeovaný víceméně. Možná na více proudí, i když takhle by to stačilo, asi ne, takhle proudí. Takhle proudí je to dost. Jo, pojď sem. A ty pojď sem. Takhle, víceméně, ano. Výbordelně. A tady? Já tady mám tuhle tu ulici. Ale já si říkám, že ona bude pak, že to chce něco více proudýho. Takže tam dáme asi tohle z toho. Sice ta návaznost bude taková ošklivá. Ale oni se tam budou sjíždět lidi z více směrů, tak je dobrý, aby to tady pojmulo veškerou tu dopravu, ne? A
Možná to vezmeme takhle. Tady máme nějaký průmysl. Co to tady máme? Tady bude nějaká orná půda? Orná půda, jasně. Úrodná půda. Ale to se mi nechce moc tam, se mi moc nechce hrotit. Teďka otázka, teď jsem se tady tak jako do toho zase zazdil. Hele, já tady udělám normálně sérii kruháčů. Uděláme tady malej takovej. Uděláme tady ten menší. A tam je dálniční cesta. On není moc menší. Počkej, já jsem tam dal taky ten menší. Ne, tenhle je menší. Tenhle je menší. OK. Ne, proč jít? Asi furt pletu. V jedné hře teďka bylo Ypsilonem se rotovalo a mačkám tady furt Ypsilon. No, takže jsem zvědavý teda upřímně, jestli do Cities ještě plánují něco přidat. Jestli tady vznikne ještě nějaký obsah. Nebo už to je jako hotovo. Nevím, neviděl jsem žádné novinky, neslyšel jsem žádné zprávy. Ono se to zdeformuje, ten kruháč. Hlavně to na to možná ani nepůjde, co? Jak je to zdeformovaný. Bude muset možná zvětšit nějak tu silnici asi. Co je tohle to vůbec tady, tyhle ty silnice? 4-lane side park, co to je? Nějaká módová? Ha, nějaký extra chodník tam. Jo, a to je nějaká betonová, ne? Tohle to je ta medium industry road. Jo, to je ta průmyslová. Bych tam taky mohl dát do toho průmyslu, asi to trošku zkrášlit tím, aby to vypadalo trošku rozmanitěji, ne? Tady dáme tady tohle, to jedno proudí. No, jednosměrný teda. Co? To je hnusný pěkný teda kruháč. To je pomalu jak trouhelník spíš, nebo? Joj. No ne, to je malý, to se tam nevleze, ten malý se nedá napojit na tyhle ty velký silnice moc dobře. Takže já tam dám normálně zase ten velký. Já jsem původně neplánoval, že to bude pokračovat takhle dál. Původní myšlenka byla, že tohle jenom napojím na to, že jo. Jenže pak jsem si říkal, tady je místa, tak to tady prodloužíme. No, a ono to samozřejmě hnedka. Hnedka si to žádá trošku jiný tady věci, protože kdyby to byla křižovatka, tak ta doprava půjde do háje, jako to je jasný. To je naprosto a zcela jasný. Hello. Co kdybychom, dá se udělat tohle, já nevím, to jsem nikdy neskoušel. Když vezmeme tohle a napojíme to sem. Tady by teda jako... Já vím, že pak oni budou využívat spíš tohle, k tomu sjezdu. To je problém. Mohli bychom to dát ale spíš jako jednosměrný, aby jezdili jenom tam. To je taky možný. Počkejte, ale já jsem právě přemýšlel spíš tohle. Tady udělat takovou... Tohle z toho. To je moc. Takhle to tady napojit na tohle z toho. S tím, že... to uděláme. Můžeme to udělat takhle a můžeme z tohohle udělat jenom jednoproudý. Nebo jednoproudý, doprčit, jednosměrný myslím. A... i z tohohle udělat jednosměrnou. Já totiž nechci... Tohle se nedá udělat jednosměrná. Oh,
tohle nemá jednosměrnou. Já nechci, aby tady sjížděli totiž. Protože oni to budou využívat spíš pak tohle, co nasvěst, než tohle. Ty kruháče přijdou díveč, nebo aspoň ten jeden. No nic, co se dá dělat, tady musíme udělat normálně. Tady fakt nejsou, tak jako ono, to je zbytečný, že, aby tady byly tyhle ty. Tak takhle leda. A to je taky jako zbytečný. Když já tam chci ty, já jsem tam chtěl ty stromečky. Co to je, ta motorka? Počkej, to není motorka. To je osobní elektrický transport. To je jak nějaký křeslo. Jak vozíček. To vyjede ten kopec, jo. Ty krásu, to je masakr. Na dálnici s tím jde? OK, borec je odvážný. Jo, ještě do levýho pruhu, no tak. Dobrá. Tak tady vzniklo něco takového. To není špatný vůbec. To je klidně, to je docela dobrý. Ale tady to zastavíme. Jak to tady uděláme? To je moc dlouhý. Sakra, teď to vypadá jako... No nic. Dodával pozor v biologii, tak... Okay. Ach jo. Tak to radši trošku upravíme, ať to není tak do očí bíjící. To je lepší. Tak, dobrá. Okay. Jo, já musím dělat někde nějaký baráky, ale hlavně obchody taky. Tady vůbec nevím, co tady uděláme. Tady je taková klidná čtvrť, taková turistická. Je možný, že tady můžeme udělat nějaký turistický jako oblasti taky. Já jsem chtěl udělat pláž, že jo, tady někde. Tady měla být, tady možná bude nějaká jako noční klub, či co. K tomu si někdy dostaneme asi. Ale teďka, aktuálně, co naše tady vilová čtvrt na kopečku? Jezero, nebo spíš rybník, no hold, kanály nevyšly, projekt z kanály. Kurně, to využívá jak ty krásu, to je super. A teda chodí jako hodně, dopříči, já tady budu muset rozvést trochu dopravu. Co tady mám za... Jo, tohle. Já tady budu muset rozvést dopravu nějakou. MHD. Aby tu byly taky nějaké autobusy. Jak to tady máme? Moc to tady nemáme, co? No, tady to není vůbec, tady to končí. Tady je metro. A pak to končí a ty lidi, co bydlí tady, musí chodit pěšky. Tady nám někdo zemřel. Máme tu vůbec nějaký... kde to je? Healthcare tady. Tady máme krematorium. Jedno máme zde. To je jak na tom? 7 aut využito. Okay. Co se týče nemocnic, tak máme tady nějaký kliniky a velkou nemocnici. To je dobrý, co je tohle? To je bazén, okay. To je, tam byla sauna někde tady. Dobrý, tady máme velkou nemocnici, to je v pohodě. A... Tady můžeme udělat další baráky, i když už se nám poptávka snížila. To nevadí.
KFCčko tady máme, Kentucky Fried Chicken. Nějaké obchůdky tu uděláme. Tady nebude nějaká extra velká, si myslím, čtvrť. Co tady uděláme? Tak počkáme, až se to vybuduje. Nějaké kanceláře by to taky chtělo. Kancelářská čtvrť. Kde bychom mohli udělat kancelářskou čtvrť? Kanceláře by mohly být třeba i zde. Tady by mohlo být nějaké kancelářské centrum. Já bych tady měl mít takový malinký něco takovýhleho. Bude to tady dobrý? Odstraníme tyhle ty všechny ulice. Napojíme tam vlastní. To vytvoří takový ostrůvek tam. Uvnitř. A uděláme z toho kanceláře. S tím, že my to můžeme napojit, ještě než se to začne stavět, pomocí cest tady. Na místní... infrastrukturu. Aby mohli chodit ty lidi. Tady bych asi rozhodně to napojil sem. Už to nejde. Už to tady nejde. Space already occupied. Čím je to okupovaný? Možná myslí tohle asi occupied. To je blbost, tam nic není. To nefunguje vůbec. What? Možná myslí ty zo... Je to tady už nazónovaný, ale... To je blbost. Nebo není? Vedle to šlo? Tady to nejde. Schválně. Zbouráme to, uvidíme, postavíme znovu. Asi to bude ono, no. Co se dá dělat? Ale přišlo mi to teda... Není to ono. To říkám. Se nahradí. Co se tady děje? Co se tady děje? Tady to jde. Ha! Tady to jde. Tam je něco postaveného. Vidíte to? Takový šedý kousíček, tam jsem postavil. Jak kdybych tam postavil už cestu, ale ona nejde zbourat. Oh, už teď jde zbourat. Okay, what? Zvedl jsem jakoby vrstvu. Zvláštní. Dobrá. Tak jo, tady postavíme takovou cestičku. Tady postavíme kanceláře takhle. To se mi nelíbí, ale to je jedno. To tam nějak přežijeme. A postavíme si tady ještě cestu takhle. Na to křižovat. Ale ne na tuhle. Tady můžeme takhle postavit. Oni se mi nezobrazují přechody a já teď nevím, jestli jsem to zrušil já někdy, anebo jestli se to zrušilo samo. Asi jsem to zrušil já někdy. Ne, oni se zobrazujou. Když odzoomuju, když zazoomuju, tak nejsou vidět vůbec. What? OK. Zvláštní. Tak. Jak jsme na tom? My jsme v mínusu. Mínus 800 tisíc. Nějaký pocit, že by došla ropa zase, co? Nějaký pocit, že jo. Myslím, že já tady můžu takhle udělat menší podvod.
Myslím, že tady můžeme udělat takový menší podvod. A tím je to vyřešeno. Tady máme spousta odpadků. Oni nestíhají. 16. Stíhají. 8 jenom ze 27. Tak co se to tady hromadí, ty odpadky? By mě teda zajímalo. Tohle je brutál tady. To chce stavět cestu z té hlavní cesty. A to nádraží stavět až k té... až k té menší nějaký cestě. Ne přímo takhle k té hlavní. Tyhle ty civilní nebo nádraží pro pasažéry jsou v pohodě. Tenhle ten vlak jak jede? Ten jede naší trasou tady městskou, že jo? To mám takhle ve městě. Jedeme na most. Takže se můžu rozlížet. Tohle kamerou. Projedeme tady do tunelu. Podzemí, yes. A myslím, že vyjedeme pak těsně před nádražím už, ne? Jestli si dobře pamatuju. Vyjedeme a za chvilku bude nádraží. Wow. Podjedeme celý tady několik čtvrtí a vyjedeme a jsme na nádraží. Krásný. A zpátky zase. Au. Kolik to vozí lidí? 82? Ten druhý vlak. Má taky hodně lidí? Kde je? Tady je. Ještě nedojel, super. 125. Dobrý, ale já myslím, že převážíme docela dost lidí. To je krásný. Tak jo. No a... Ale no tak. Boro. Tady přivážíme docela dost lidí, to je krásný. Tady musíme vyřešit teda bydlení. Školy tu jsou. Nechtějí tu lidi bydlet, chtějí pracovat. Jak jsme na tom se zaměstnaností? Nezaměstnanost 5%. Třebujeme pracovní místa. Myslím, že v téhle čtvrtí je strašně málo obchodních zón, že? Je to tak? Tady nejsou skoro žádný obchodní zóny. Ano. Tady jsem postavil teda velký obchodní zóny. Já myslím, že tady máme docela dost pracovníků. Máme tady jako nadměrně vzdělaný pracovníky. To bohužel... A ty kanceláře se tady vůbec nestavějí. Jak je to možný? Zajímavý, přitom je poptávka. Ha? To je zvláštní. Není to problém s tou ulicí? Bude možná problém s tou ulicí, ne? Schválně. Tady postavíme kancel. S tím kruháčem si říkám, že není problém. Ale to by měla být normální ulice. Tam by nemělo být nic zvláštního. Ještě si říkám, že by bylo fajn tam udělat nějaký parkoviště asi. Máme 1x1 parking? Ano, tady máme 1x1 parking. A tady pak máme lepší ještě parking. Bychom mohli dát takhle sem. Dobrý, tady se to staví. Tady se to staví. Ale ty... OK, už se to chytlo. Dobrá. Jsme měli problém tady s nějakýma kanclama. Jak lidi využívají tohle? Trošku, ale oni na to přijdou. Hele, oni na to přijdou, já si myslím, že jo. Teď pokukuju po nějakým dalším velkým megaprojektu. Jako nějaký takovýhle
tunel tady šílený do naší průmyslové zóny, který se absolutně nezaplatil, protože všichni stejně využívají, mám takový pocit, tady tuhle tu silnici. Já myslím, že všichni využívají nakonec tohle z toho. Proč jsou tady semafory? To je jako ne, žádný semafory. Z těch nových, tý nový čtvrtí tam budou taky určitě, ne? Ne, tady to vyplý už. Nebo vyplý, tady se to ani nezaplo. Hele, kancly tady jsou, krásný. Hele, jak využívají to parkoviště, to je super. Ještě tohle využívejte. No, a jak to tady teda chodí s tím, jak to tady je s tím průmyslem, kde to máme tady? Bych chtěl taky možná trošku zvednout ještě někde nějaký průmysl. Kravičky tu máme. Takže jezdí hlavně touhle trasou. Já jsem právě nechtěl, aby jezdili tady kolem tyhle obytné zóny. A moc tady nejezdí. Pár nákladňáků občas nějaký nejde. Ono to jde zablokovat, ale čím méně do podobných nesmyslů budu muset sahat, tím líp pro mě. No a pak to využívej tady. Tady to teda sjíždí. To je blbej tohle sjezd nájezd, pač je to všechno hranatý takový a je to neplynulý. Tady do sebe najeli, ok? Tady ta doprava je příšerná. A jo, to není tak hrozný. Ok, je to plynulý. Tady se na sebe nějak navazujou, napojujou. Dobrý, tady to ještě ujde. Pak to jede sem. Tady je to teda tragický ten sjezd, tohle z toho. To je šílený, ale mi se líbil tenhle ten typ dálnice sjezdu. Ta nikam ještě nevede. Ta povede někam možná. Někdy. Možná někdy nikam povede. Náš průmysl, ropný průmysl a běžný průmysl. Vlaky nám tady vozí a odváží zboží. Přivezl vlak zboží, či co? Mě líbilo by se mi, kdybych viděl jako okamžitě třeba jako nějaké finance. Jako, jo, jakože kolik peněz, což je kde a tak dále. Kolik jsem... Tady v tomhle s tom je vyloženě jenom Průmysl tvoří 5,26% tvého příjmu a kanceláře. Obchod tvoří 19,4% a daně. Okay. Máme tady ropný průmysl nějak vyčleněný v tomhle. To je tohle 100. 49 tisíc, no ten dělá samozřejmě nejvíc, to je největší, to jsou největší prachy. Tohle to podle mě zapojuje jenom ten tady je tohle, 30%, ok. Fishing. Já mám fishing? Já mám někde rybáře? To ani že o tom nevím, ty bávo. No dobrá, tady je doprava, ale ovšem naprosto neskutečně příčerná. Tohle je brutál. To nevím, co s tím. A nějak to budu se někdy vyřešit asi, protože tady to stojí čím dál tím hůř. Tenhle... To kdyby aspoň využívali víc tenhle most. Ale oni prostě využívají tenhle most. Nevím. Každopádně nějaký jednosměrky tam dáma bude. Zatím z tohohle videa je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali City Skylines a my se zase jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.